Tolik? Pojišťovna nic nepřispívá? Ale ano, a víc než za polovinu léků na recept dokonce neplatíte vůbec nic. Výši platby v lékárně ovlivňuje hlavně stát. Pacient v lékárně platí jen část ceny léku, doplatek. Ten se určí rozdílem mezi prodejní cenou léku na předpis a úhradou pojišťovny. V Česku pojišťovny přispívají za lék podle pravidla za stejný efekt stejná úhrada. Na jednu nemoc můžete dostat různé léky od různých firem, dokonce i s jiným složením. Stát tak vytvořil stovky referenčních skupin, do kterých rozdělil léky podle podobné účinnosti, bezpečnosti a využití. Prakticky by pacientovi mělo být jedno, jaký lék z dané skupiny dostane. Denní dávka všech léků ve skupině by měla mít stejný efekt. Stát chce, aby úhrada pojišťovny za denní dávku léků z jedné skupiny byla stejná. Jak se tedy určí výše úhrady pojišťovny? U všech léků ve stejné referenční skupině se v celé EU zjistí jejich cena za denní dávku. Poté se vybere nejnižší evropská cena za denní dávku. Tato hodnota se použije pro výpočet úhrady pojišťovny za léky ve stejné skupině. Zdravotní pojišťovny tak u nás léky na předpis hradí na úrovni nejnižší evropské ceny. Ušetřené peníze pak pomáhají hradit třeba léčbu nejzávažnějších onemocnění, která stojí 100 000, ale pacienti ji mají zdarma.